Dámy a pánové, vítám vás u sledování speciálního dílu naší talk show, který pro vás připravilo divadlo na Šantovce a galerie Šantovka. Speciálního proto, neboť naším hostem je legendární zápasník MMA a první Čech, který se dostal do prestižní UFC, pan Carlos Terminator Vémola. Zdravíme vás. Zdravím. Děkujeme, že jste přijal pozvání k nám do talk show a za přijetí do Vémola do nás. Jo, já děkuju, že jste dorazili. Naše první otázka je pro všechny hosty stejná, protože musíme ctít název naší talk show, kterou jsme nazvali Na tahu. Takže kdy jste byl naposled na tahu? Když jsem byl naposled na tahu, to bych taky rád věděl. To už si ani moc nepamatuju. Teď jsem furt v přípravě na zápas a zase na tahu jsem každý den. Já mám jasný tah na branku a to je ten zápas, který bude teďka v sobotu. Takže já jsem na tahu každý den, já táhnu dopředu, mám jasný cíl a tah na branku. A na tahu budu, na příštím tahu budu po zápase, vždycky jenom po zápase jsem na tahu, až to rozvolní, až tam všichni moji fanoušci budou moc přijít a budu s nima moc oslavit to vítězství. A kdy to bude, to záleží na české vládě. Většina z nás, který nepodváděli a dodržovali ty vládní nařízení pro to, aby to u nás co nejdřív spadlo, tak si myslím, že na tahu nebyli hodně dlouho. V sobotu vás čeká dlouho očekávaný zápas s Bobou Jagou. Jak byste zhodnotil celou vaši přípravu? Já si myslím, že tato příprava proběhla na výbornou. A já jenom chci říct, že já se nepřipravu na Babu Jagu. Já doufám, že se připravu na velký zápasy, který mě ještě čekají v mé kariéře. A Baba Jaga je jenom překážka na té mé cestě. Jakože bych všeho nechal, zastavil svůj život a připravoval se na Babu Jagu. To si myslím, že jsem fightersky poněkud trošku dál. Jo, takže já hnedka po Jagovi 3 týdny potom mám další zápas. Před Jagou jsem měl další velice důležitý zápas, který byl můj návrat po prohře s velice zkušeným frajerem, s Hermansnem. Teďka Baba Jaga, potom snad na konci roku titulovej zápas. Takže tohle je všechno součástí toho mýho tahu, o kterém jsme se bavili. Tohle je součástí cesty. Ta příprava hlavně proběhla bez zranění, proběhla kvalitně, proběhla zahraniční kempy v Polsku. Trénuju s těma nejlepšíma českýma špičkama, co v Čechách máme. Já si myslím, že jsem skvěle připravený a teďka už momentálně akorát ladím váhu, už nemám žádný cukry, málo vody, takže se mě špatně mluví a nějak se s tím poperem. Já jsem to právě chtěl nějak shrnout, protože letos jste měl vlastně 2 zápasy s Robertsem, to byl jako těžký řízek. Potom vlastně teďko ne Baba Jaga a kdo bude další? Kohokoliv přede mě oktagon postaví, je mi to úplně jedno, asi nevybírám. Je mi to jedno, jestli 84 nebo 93, já jsem měl špatný rok, kdy jsem vlastně prohrál a pak jsem měl zranění, vážnou operaci a pak byla korona, nezápasilo se a pokud tenhle ten špatný rok završím 3 výhrama, tak to se někdy frérům nepovede ani za dobrý rok. Takže já ten špatný rok můžu završit něčím neskutečným. Prostě udělat 2 výhry a pokud tam bude a kvalitní soupeř, tak završit rok titulovým zápasem. A když si představím, že po tom špatným roce jsem během 2 měsíců udělal 3 zápasy a k tomu mám titul přes rameno, tak si myslím, že to bude obrovský výkon, obrovský comeback Terminátora, na který budu moc být já, celý můj tým a všichni moji fanoušci hrdí a já proto udělám maximum a proto říkám, že Baba Jaga je jenom překážka na té cestě, na tom mým tahu, který mě tento rok čeká. Jo, on to právě jako docela vyhecoval Mikuláček docela těma emocema, nenávistnýma vůči jako vaší osobě, takže to je takový docela dosledovaný zápas. Tak on to vyhecoval tím, že je vyloženě hloupej a já mám krásný povolání, já svoje povolání miluju, mě když někdo nasere, tak já ho můžu zcela legálně zmlátit a ještě za to dostanu zaplaceno. Takže to je krásná práce. Víte, co lidi vás štvou v životě, potkáváte za denně nějakého blbce, který vás naštve a já potkám debila, který mě naštve a já ho můžu jít zmlátit a ještě mi za to zaplatí a já můžu dětem nakoupit dárky k Vánocům, to je prostě krásná práce. Je to tvrdá dřina, ať si každý říká, co chce, ale je to krásná práce. A když jako odbočíme od zápasení, vy jste rodili Olomoučák. Jaký máte vzpomínky na Olomouc? Ty nejkrásnější, rodinu mám stále v Olomouci. Ty nejlepší přátelé mám v Olomouci, ty sponzory, kteří se mnou od mladých let, jako třeba Honza Grézl z Harry Servisu, který mě podporuje už od mladého zápasníčka. Jsem neustále členem Sokolu. Zápas vlastně olomoucký mě vychoval. Já vždycky říkám, že trenéři byli
moji druhý přísní rodiče, že mě vychovávali plno věcí, do života jsem si vzal od nich a v Olomouci jsem byl udělaný. V Anglii jsem byl dodělaný, ale v Olomouci jsem byl udělaný. Tam se zrodila ta touha po vítězství, ten tah na branku, kdy otec byl přísný, když jsem musel, já jsem trénoval 7 dní v týdnu, já jsem byl těžce přetrénovaný dítě, ale už tenkrát jsem se naučil nenávidět prohry a nedokázal jsem je přijmout a všechno jsem se naučil v Olomouci a vždycky se do Olomouce rád vracím. No, vy jste zmínil teď Sokol. A vy jste tam nějak začínal, že? Jsem slyšel. 6 letech jsem začal zápasy v Sokole. A do dneška jsem členem Sokolu, takže já jsem Sokol už 30 let. A jaké máte vzpomínky na tu budovu? Ta budova se postupně měnila. Já jsem vlastně za těch 30 let jsme chodili z budovy do budovy, ať už to byl Černový vzor a tohle, tamhle. A bylo to hodně a říkám, vzpomínky mám ty nejkrásnější na trenéry, na svoje dětství. Já jsem strávil dětství sportem a disciplínou a nějakou přípravou a to si myslím, že to mě v životě prostě posunulo úplně někam jinam a nejenom v tom sportě. Já vždycky, když jsem něco dělal, tak jsem to dělal pořádně. Já jsem se vždycky pro všechno natknul a všechno jsem dělal pořádně. A když něco dělám, tak na 110%. Nikdy ne, tak na půl. Vždycky trenéři říkali, dělej jednu věc a pořádně. Nedělej 4 a na půl. Jednu věc a pořádně. A vždycky, když něco děláme, tak to děláme pořádně. Víš, bystý boj. Když něco děláme, tak to děláme pořádně. A teď nám tady rušíš vysílání. Tak já jsem slyšel, že jste ze zápasnické rodiny, že už tam máte jako nějakou tradici zápasnickou. Tak táta vlastně byl trenér Olomouc. A neklepej tím ocasem, nebo neuslyšej nic. Dan, good boy. Táta dodneska trénuje, dodneska je vlastně trenér zápasu. Takže tak, bratranec byl vlastně zápasil bratranci Vémolové mistři republiky. Ve stejném roce jsme se stali mistři republiky. A celá rodina vlastně mě podporovala od malička v tom zápasení a rodina tak nějak přijímá, kdo jsem, protože od malička nic jiného neznají. Znají mě jako sportovce a od malinka prostě sportuju. A právě, jaké to je vyrůstat v zápasnické rodině? Těžký. Je tam asi drill, ne? Těžký. Ale já nevím, jak bych to popsal. Já neumím vyrůstat v jiné rodině, jo? Takže to nedokážu úplně porovnat. Takže určitě to je těžký, kdy speciálně ta puberta byla těžká, kdy ostatní kluci chodili a za holkama a tohle a řešili nějaké jiné věci a já jsem byl zbytej z tréninku od rána do večera na tréninku, to bylo to nejtěžší období, ale zase neměl úplně čas na blbosti, takže říkám, ten zápas to byla moje druhá rodina a tam jsem se ta rodina mě vlastně vedla k tomu vítězství vůbec, tam jsem se naučil ten tak na branku a to už jsem tady říkal. Uh-huh. A do kolika let jste vlastně žil v Olomouci? Já si myslím tak do 13 let, do 14 let. Potom se naši rozvedli, já jsem potom vlastně šel s mámou do Orlických hor, vlastně tam odkud jako kdyby taky pocházím, tam jsem jezdil celý život na prázdniny, tam se zrodila ta moje láska k rybám, na Divoké Orlici jsem rybařil od malinka, rybařil jsem se svým nejlepším kamarádem s Lukášem Černochem, furt jsme vlastně rybařili a proto si člověk, když přijde ke mně do domu, myslí, že jsem úplně přeplej magor. Jen přijdete do chodby, jak tam jsou sumci a aropájmy a vedle hnedka krokodýl a vedle krokodýla žraloci a všude ryby, když teďka jsem vlastně sportovně vytížený a nemám čas na rybaření, tak ty ryby mám aspoň doma. Ty ryby, který oni chtějí chytit v rybníce, mě plavou v akvárii. Jo? Sen každého rybáře je chytit aspoň metrovýho sumce. Já mám dole v akvárku sumce 1,80 m, takže já jsem si ten sen splnil dvakrát. Já si rád plním dětský sny. A to tady, když jdete podobně, tak to vidíte. To jsou všechno splněný dětský sny. Ať už tenhle ten gym s tou atmosférou, se všema lidma, který pro mě kdy v životě něco znamenali, nebo ty zvířata, nebo lev na zahradě, protože lvy žerou první a hamr před barákem, kde vlastně první, kdo měl v osobním vlastnictví hamra, byl Terminátor. Ten to byl první, kdo ho měl, proto mám ho tady na zdi. A proto jako Terminátor prostě musím mít hamra. To není nějaká rozežranost, nebo jo, že bych měl nějaký drahý auto. Tento hamra nikdo nechce, to je starý auto, 2,8 do toho fouká a přidělky mě vždycky říkal, a kdy už si koupíš nový auto? Nikdy. Ten hamr, ten tady prostě se mnou zůstane. V garáži mě stojí černý americký sen Mustang. Vždycky jako malý kluk jsem si hrál s Angličákama, s Mustangama. A dneska už jsem v pozici, kdy vlastně lidi se mě ptají, vlastně ty jako zápasník určitě vyděláváš a fotbalisti jezdí nějakýma Lamborghini a Ferrari a tebe by to nelákalo. Říkám, ne, to jsou jejich sny.
to nejsou moje sny. A když jsem byl malý, když jsem byl kluk, tak jsem vždycky měl toho černého Angličáka, toho Mustanga, toho něco, co nikdy nebudu moc mít. A teď mě stojí v garáži. Kdybych s ním neměl jezdit, tak tam prostě bude stát, protože to ten splněný sen. Já jsem právě chtěl zmínit to, že vy jste velký milovník zvířat. My jsme včera byli v zoo. Jsme tam dělali jedno natáčení a tam právě nám zmínili, že tam má ještě berberský lvy, ty už nežijou ve volné přírodě. Tak jsme si hned vzpomněli na vás, že jste vlastně milovník lvů. Tady v Čechách na status zoo potřebujete 50 druhů zvířat. Mně už do toho moc nechybí. Já tady mám tolik zvířat, že si možná udělám vémolen status zoo taky, takže pak vás třeba, až doděláme rozhovor, provedu, ještě vám ukážu Elzu a krokodýly, žraloky a tak dále. Stejně musím dneska krmit, takže vám je klidně ukážu. Já jsem právě si chtěl zeptat, jestli plánujete udělat vlastní zoo. Zatím na to nemám čas. Přišel jsem k tomu lvovi jak slepej k houslím, protože vlastně když byla tam první vlna koronaviru, všechno bylo zavřený, tak jsem měl na svých rukách dost času. Já jsem objížděl zoologický, protože tyhle ty zvířata miluju, šelmy miluju, podporoval jsem je jídlem, vybíral jsem na ně peníze, jezdil jsem je krmit a tak dále. Všimla si toho paní doktorka Holovská, která našla dvě vyhozený nebo prostě odsouzený k zabití dvě lvíčata. V Čechách prostě ty zákony jsou takový, jaký jsou, lvy nikdo nechce. To je takový tabu, o kterým se nemluví. V zoologické, když se narodí mladý lvíčata, co s nima? Nikdo je nechce, nejsou kam dát, tak se půjdou utratit. Já jsem neměl srdce na to, aby jsme tu Elzu zašli utratit. Říkám, to se radši o ní budu starat. To jsem každý tři hodiny vstával, krmili tím sunarem a říkám prostě všechno, jenom ne utrácet, protože neexistuje nějaké šelminy. Lidi tvrdí, že jo, ale není to tak jednoduchý. Já to mám načtený. Není něco, kde můžete přinést lva. Komu dáte lva? Kdo si ho veme? To nikdo nechce. To není, že rozežraný vémola si koupí lva, já bych za ně nedal 3 koruny. V každém cirkuse se narodí lev nebo v zoo, oni přijdou, my vám dáme 50 tisíc, když si ho vemete na žrádlo, to nikdo nechce. Ty zvířata jsou chudáci a prostě to tak je a Elza mě přirostla k srdci, i když to je ta mrcha. Já vyloženě s ženskýma v životě na tom mám štěstí, že si vždycky vyberu nějakou takovou, protože ona se ke mně dostala, že paní doktorka Holovská zachránila dvě lvíčata a dvě holčičky a ta jedna tu druhou tak terorizovala a ona ji prostě nestíhala. Já jsem říkal, tak já mám teďka volno mezi zápasem, ale já to zvládnu. Ona opravdu, to je jak když si pustíte ten film Volání divočiny, ona všechno zničí, skáče, trhá, kde ta druhá, ta jenom leží, spí, ta je hodná. Tohle je ďábel, tohle je strašný ďábel, no ale když jsem jí přes ten lockdown, přes ten koronavir měl doma, mě tak přirostla k srdci za ty 3 měsíce, když každý 3 hodiny vstáváte, kojíte jí a ona na mě reaguje, pozná, kdo jsem a chybí mi, že teď už se mě jí jako těžko zbavuje, takže uvidíme, co s ní dál. No a až vyroste, tak budete moct k ní pořád chodit do ohrady? Já doufám, že jo, já věřím tomu, že zvířata na rozdíl od lidí, od nich dostanete to, co jim dáte. Jo? U lidí to tak vždycky nefunguje. Čím víc těm zvířatům dáte, tím víc od nich dostanete. A proto já ty zvířata tak miluju. A jestli mi jednou sežere lev, tak to asi tak má být. Tak to má být můj osud. Zatím je Elza velice hodná, velice kontaktní na to, že je půl roku. Tak nikdy nikomu neublížila a doufám, že ani neublíží. No. A vy nějak podporujete zooplasy? Zooplasy, ano. A tam je jako kolik lvů? Tam mají 3-5 lvů, několik tigrů a 5 lvů. Já vím, že tam máte nějakého svého oblíbence Cezara, nebo Cezar, to je bílej lev, ten je obrovský, ten je největší, Cezar, to je frajer. Tam mají 5 lvů a tam jsem se od nich hodně naučil a zooplasy právě podporuju tím, že lidi sem ke mně do Vémolandu můžou přijít, můžou nakrmit krokodýly, žraloky, Elzu, pohrát si s Elzou a tu částku, kterou za to zaplatí, já věnuju na zooplasy, snažím se zooplasy vlastně pomáhat v době té pandemie, kdy jsou zavřený, nemůžou tam chodit diváci, jak se jim snažím pomoct prostě jak můžu. Já ty zvířata miluju a nejsou to jenom lvy, tam těch šelev mají hodně, mají tigry, mají tam opice, mají tam curikaty, mají tam klokany a tak dále. Takže krmíme celou zoologickou zahradu. Vy jste se vrhli na moderování, máte svoji Carlos show. Jak vidíte svoji budoucnost jako moderátor? No tak to nevím. To nevím, jak vidím svoji budoucnost jako moderátor. Vím, že mě to jenom hrozně baví. Já právě se, jakože jsem začínající moderátor, tak se snažím, koukám, že tady máte napsané otázky, já se snažím si je nepsat, protože jste říkal, že děláte rozhovory s někým, komu jako kdyby fandíte, nebo koho sledujete. A já mám velký štěstí, že v té Carlos show, zatím, že si to tak jako kdyby režíruju, že tam jsou lidi,
kterým fakt fandím. Není možný, abych nefandil Dominiku Haškovi, nebo Vískovi, Panenkovi, všem těmhle lidem, co jsem tam měl, to jsou pro mě obrovský vzory a lidi, co něco dokázali, takže já si ty otázky ani nepíšu, protože já se jich ptám na to, co mě zajímá. Já vím, že už to třeba slyšeli tisíckrát, ale já se jich ptám na to, co mě zajímá a doufám, že to bude zajímat i ty lidi a zatím to ty lidi baví. A hlavně mě to baví, je takový splněný dětský sen, jo, máte a vlastně sledujete olympiádu, Dominátor, fandíte jako mladý kluk a pak sedíte a je tam Terminátor versus Dominátor, tykáte si s Dominátorem a jste tam vlastní show, bavíte se s ním o tom, jestli bude nebo nebude prezident, to je prostě splněný dětský sen, mě to baví, mám s tou show velký plány, nechci jen tak skončit. Ani ne tak kvůli sobě, kvůli svým moderování, protože to si nemyslím, že mě jednou bude živit, spíš kvůli tomu, že si myslím, že ty sportovci nemají tady tolik prostoru. Je plno talk show, skvělých talk show. Já jsem měl, vždycky říkal, že do talk show neberte si moderátora, že to je ta největší smrt. Já za 10 dílů už jsem tam měl Dejdara, Krampola, toho mistra moderování Krause, který se mě tu show snad snažil zničit a stejně jsem se nedal. Takže to, co by se nemělo, to jsem si na sebe ušil. A já věřím, že tady jsou sportovci, kteří nejsou doceněni. Kolik byste mě vyjmenoval olympijských vítězů? Asi hodně. Všichni známe hodně. A kolik byste mě vyjmenoval paralympijských vítězů? Asi málo. A to jsou sportovci, kteří na tom makají úplně stejně nebo víc. Ty jejich osudy někdy byly strašný a já se tu show snažím zvednout, aby byla co největší sledovanost a až bude velká sledovanost, tak tam potom přidávat tyhle ty lidi, kteří nejsou tolik vidět nebo na který se pomalu třeba zapomíná. Obrovský showman, já jsem tam měl i Mircha Bogára. Málo kdo dneska ví, že to byl sportovec roku, 6x atletem roku. Jaký to je showman. Ty lidi někdy zapomínají na ty, že byl připravený olympiádu a tak dále. To jsou obrovský příběhy, které mě strašně zajímají a myslím si, že by se na ně nemělo zapomínat. A jsou potom věci, které jsou sportovci, který nejsou tolik vidět a přitom máme nejsilnější muže světa a tak dále. Do příští show mě třeba přislíbil pozvání Paul Reich. Lidi by si řekli, proč kuchař do pořadu. Mm-hmm. Třeba lidi vůbec nevědí, že pan Paul Reich reprezentoval Českou republiku baseballu. On byl reprezentant České republiky baseballu, málo kdo to ví. A víte, proč to málo kdo ví? Protože baseball je mrtvý sport. Tak já bych tam chtěl povědět, proč je baseball mrtvý sport. V Americe boom, obrovský show, jeden z největších sportů. Proč je u nás mrtvý? A to spojuje zase něco, co zajímá mě. U nás byl mrtvý sport MMA. Já jsem přijel do Ameriky a boom, MMA bylo boom, baseball je boom. A u nás v Čechách z MMA jsme udělali boom. Proč z baseballu není boom? Proč z amerického fotbalu není boom? Tohle jsou věci, které bych tohleto show chtěl rozklíčovat a je tam plno dalších a dalších a dalších, plno mladých talentů a zapomenutých lidí a ať už připomínat Gustava Frištenského přes jeho rodinu, Venclovského a tak dále, Zátopka. Plno lidí prostě neustále připomínat ryze ve sportovní show, protože pokud já vím, tak jediná sportovní show, která v Čechách má trošku úspěch a je skvělá show, sám jsem v ní byl, i když o tom vůbec nic nevím, tak je Tiki-Taka, ale to je fotbalová show. To je fotbalová show. Show jako pro sportovce, to jsme vymysleli jenom já s e-sportem a doufám, že pro ten sport jako takovej bych chtěl, aby to mělo úspěch, protože kdybych se tenkrát nekousnul tak urputně do toho budování MMA, tak by tady nemuselo být takový, jaký dneska je. A stejně jako jsem se kousnul do toho budování MMA, tak se koušu do toho budování sportovní show a chci, aby byla co nejlepší, záleží mi na tom, když bych se asi uživil něčím jiným než moderováním. Nemyslím si, že budu vydělávat 100 000 za moderování jako třeba pan Kraus, ale vytáhnu třeba některé sporty. To si myslím, že by pro mě bylo nejvíc. Vy jste tady právě teď zmínil, že jste hodně pomohlo MMA dostat na českou scénu. Jak třeba vidíte její budoucnost v Čechách, MMA? Já myslím, že teď už dobře. Já jsem před pár lety ještě si říkal, furt musím, teď už si myslím, že to v Čechách dostalo takový boom a takový spád, že kdyby odešel Terminátor, tak už to skoro nikdo ani nevšimne. Před pár lety by to asi byl problém, ale dneska, když už máme Muradova, Dvořáka, Procházku a jiný skvělý talenty, tak dneska už se o to MMA nebojím. Samozřejmě se budu dál angažovat. Mise není splněna zdaleka, nejsme ani v polovině. Já si pamatuju, já vždycky, když něco dělám, tak dělám pořádně. Já jsem před nějakýma, dejme tomu, 25 minimálně lety začal jezdit na snowboardu. Já si pamatujete dobu před 25 lety. Tady na tom nikdo nejezdil. Na mě se všichni dívali jak na blázna. Táta mě říkal, děláš ostudu. Co to děláš? Lidi se na tebe dívají, ťukají si na čelu. Já mu říkám, táto, to bude olympijský sport. Všichni se mi smáli, byl jsem jeden z mála. Pak tenkrát průkopníci tady Černík a tak dále. V té době já jsem dávno jezdil.
A táta mě se mnou teďka hezky chodí a říká, já jsem se ti hrozně smál, když jsi mi říkal, že snowboarding bude olympijský sport. Dneska, když mě tvrdí, že MMA bude olympijský sport, tak se ti vůbec nesměju. Vím, že bude, protože ty predikce máš a tam ještě nejsme. Ještě nejsme na olympiádě. Je to z mnoha důvodů, ale budem. To bude olympijský sport. Tenhle sport bere s tom světem. Není možný, aby nebyl na olympiádě. Ale pokud přestaneme na tom šlapat, přestaneme na tom makat, pokud nebude komunita lidí, kteří to budou tlačit, tak tam nikdy nebude. Ta snowboardová komunita se semkla, udělali, co pro to udělat museli, na olympiádě jsou. My na olympiádě nejsme, ale budeme. A ono to je hodně jakoby o výchově mladých, že? Jako, už existují jakoby, takhle jakoby nábory na nábory asi určitě dětský, ty ne. To jsou další věci, pro které jako ten sport nemůžu opustit. My tady nemáme vybudovaný podhoubí. Máme fotbalový svaz, hokejový svaz, přípravu, olympijský výbory pro hokej, pro fotbal. Pro MMA nic takového není. Jsou tady soukromé organizace. Nic tady ještě, jsou tady nějaké amatérské organizace, které mezi sebou bojují. Chce to ustálit, chce to sjednotit. Je tady práce a práce a práce, takže se nebojím o to, že bych neměl jako po kariéře co dělat. Jo? Já ten sport miluju, mě ten sport dal úplně všechno. Všechny sny, které jsem si jako kluk vysnil, tak mi tenhle ten sport splnil. A já jsem se díky tomuhle, nejenom sny jako movitý, ale já jsem se díky tomuhle sportu setkal se skvělejma lidma. Jo? Vy třeba díky MMA, já jsem byl první MMA zápasník, který byl pozvaný na hrad. Plno hejterů říkali, tam jdeš za Zemanem. Já jsem nešel za Zemanem, já jsem šel pro tu čest, který z MMA zápasníků byl pozvaný na hrad. Já jsem byl ten první. Jste říkal, jste dělal rozhovor s Klausem. Já jsem tam s ním třásl rukou, bavili jsme se a pan Klaus, to bylo po zápase s Polákem, mě říká, vy jste toho Poláka pěkně zmlátil. Já jsem tam stál úplně v šoku, já jsem si myslel, že budu úplně mimo mísu a pan Okimura za mnou přišel, ten úplně byl zběhlej, kde jsem koho porazil, kde jsem zápasil, ten a taky sám asi trénuje, tak to měl nasledovaný a byl jsem v šoku, že jsem tam mezi nimi opravdu nebyl, jako kdyby z místa. Se mnou si lidi fotili, za mnou chodili, každý měl přehled o mých zápasech a říkám si, tohle je splněný sen, je tohle to možný, já jsem na hradě. Na hradě a Václav Klaus mi říká, jak jsem zmlátil toho Poláka. Prostě neuvěřitelný, neuvěřitelný díky tomu sportu, kam jsem se dostal. Ty se nebavím o světě, o Vegas, o Brazílii, o všech těchto zemích. Díky MMA, takže tomu sportu budu do smrti vděčný a myslím si, že ho jen tak neopustím. Profesionálně možná, ale Bůh ví kdy, třeba budu Jarda Jágr českýho MMA, takže nikdy nevíme. A Terminátor, já jenom vyměním součástky a jedeme dál. Jedna operace za druhou, vyměníme železnou část a jedeme dál, takže ještě tady snad budu hodně dlouho a to se ukáže teďka v sobotu, jak na tom se mnou nejsem. A Češi teďko docela už míří pomalečku do UFC, že? Jste zmínil Machamuradova, ten teďko máme... Je jich tam už, máme jich hodně. Z Čechů tam máme asi 5 už lidí, kteří tam byli. Já jsem byl první Slovák, byl Leoš Klein. Slováci mají taky plno kvalitních fighterů, kteří se tam ještě můžou dostat. A československý MMA je na dobré cestě, správně našlápnutý. A na vás je zajímavé, že vy vždycky víte, co chcete, nebo tak aspoň vždycky jako působíte, že máte úplně přesně daný jasně cíl. Co je teď vaším cílem? Odveta s Attilou? Ty cíly se v životě mění a člověk, pokud nemá cíl, tak já věřím, že člověk, který ví, kam jde, tak ho nemůžete zastavit. A cíl byste měl mít v životě ve všem, co děláte. Já nemůžu vstát každý ráno, mě všechno bolí, já mám všechno zoperovaný, já musím jít na trénink, musím dělat kardio do noci, jak to s vámi tady dotočím, budu dělat kardio. Já to nemůžu dělat, když nevím proč. Nevím, proč to dělám. Vy musíte vědět, proč to děláte. Co od toho chcete? Já chápu, že máte jiný cíle, než vám je 18, nebo 28, nebo 38. Ty cíle se měnějí. Ale to je to nejdůležitější. Dneska tvrdě dřív dokáže skoro každý. Potom tu disciplínu dodržet, OK, vy musíte vědět, proč to děláte, pro koho to děláte, za jakým cílem to děláte. A těch věcí je hodně. Já bych tady mohl být, samozřejmě, že jedna z těch věcí, když se mi rozplynul se do UFC, je teďka dostat se zpátky k Attilovi. Ale já tady nebudu sedět a jenom já chci zápasit za Attilu. Já budu porážet kohokoliv přede mě postaví, pak o tom nebude debat. Jestli já seberu titul 93, on má být ten král a já budu mít jeho pás, jeho samotného by to muselo mrzet. Já bych nedokázal s nikoho porazit a on mít pás v mojí váze. Tohle to je to, co budu muset dokázat. To je můj cíl, musím vědět, proč to dělám. Pro moje děti, aby nemuseli si procházet tím, čím já si procházím. Taky po té prohře s Attilou, samozřejmě, že jsem po 30 letech už toho chtěl nechat. Říkal jsem si, proč to budu dělat dál. 30 let to dělám, měl jsem nějaký sen, který se mě splní. A pak jsem si sednul
A já dělám semináře hodně, ať už jsou policajti, vojáci, nebo školy a tak dále. A tam je plno dětí, plno mladých talentů, který mě fandě. Já jim říkám, aby makali, aby se nevzdávali, furt jim tvrdím, že tvrdá dřina porazí talent. A já potom jednou prohraju a všeho nechám a ukážu jim tu jednodušší cestu. To prostě nemůžu, už jenom kvůli ním. Když ne kvůli sobě, tak kvůli těm lidem, kteří se snaží motivovat, protože si zvednu z té třídy nebo z té ulice nebo ze špatné cesty jednoho člověka, tak furt to, co děláte, máte smysl. Takže vědět, proč to děláte, ten smysl, pro koho to děláte, co od toho chcete, to je strašně, strašně důležité. A potom zápas století vlastně byl zápas s tím Robertsonem v tom říjnu. Tam jste si spravil hlavu na tom zápase? To jsem potřeboval strašně moc. Já jsem sám nevěděl, jak na tom jsem zdravotně, psychicky. Byl těžký soupeř. Byl to těžký soupeř a ten zápas mi ukázal úplně všechno. Tam jsem si prošel všema třema kolama. Ukázal jsem si, že dokážu dodržet disciplínu, že jsem byl disciplinovaný ve všech kolech. Ukázal jsem si, že na to mám fyzičku, že jsem i po tom koronavirusu to dokázal dohnat. A dokázal jsem si, že už nemám ten vypínač vyplay, že jsem dostal fakt bomby v tom třetím kole a stejně jsem dokázal jít dopředu. Takže všechno, co jsem si jako zápasník potřeboval zkusit, jsem si v tom zápase zkusil. Proto si toho zápasu strašně vážím. To nebyla nějaká potrava, to byl kvalitní zápasník, který kdy věděl, že prohrál dvě kola a do třetího přišel s tím, že teď už nemůže vyhrát na body. Teď už hop nebo trop, teď už mě musí zabít. A takový lidi já miluju. On prostě tam šel s tím, že teď to urve. Neurval to, naštěstí jsem si to pohlídal, disciplinovaný, stáhnul jsem to a ukončil jsem to ve třetím kole a to mě strašně, strašně spravilo tady v hlavě a ukázalo plno věcí, které teďka na Mikuláškovi sežrat. A na Babo Jagu jste říkal, že teďkon jste připravil hodně fízu, že vlastně teďkon to bude takový hodně jako energický zápas. Tak to já mám fízu připravenou v rámci možností vždycky, ale tohle to bude úplně jiný. Já si myslím, že tohle to bude tak na jednu branku, že to prostě to nebude zápas nahoru a dolů. Fyzicky bude odcházet jenom on, já rozhodně ne, ale spíš je to o to, za jak dlouho dokážu zlomit tu jeho psychiku. Jo, ono, jednu ránu frajerů stojí 5, 6, 7, 8, pak už to je tuk. Ta psychika odchází. Já ho teďka úplně nedokážu odhadnout, na kolik ran má koule, ale to uvidíme v tom zápase. On určitě nebude chtít jít na zem, že? On určitě bude to chtít postoj držet co nejdýl. Myslím, že nikdo se mnou nechce jít na zem. A nikomu se to ještě nepodařilo. Jediný, komu se to podařilo, tak byl Attila Vek v poslední době, nebo v posledních 5 letech. A myslím si, že by bylo zesměšňování Attily Vega, kdyby někdo chtěl přirovnávat Babu Jagu k Attilu Vegovi. To jsou dva rozdílní fighteři. Attila Vega je neskutečný šampion československý, který něco dokázal. A jestli ho někdo z lidí chce srovnávat s Babou Jagou, tak je blázen. A to je ten největší omyl, který mi na lidech vadí, že se snaží srovnat někoho, jako je Attila Vega, který mu to vyšlo, s Babou Jagou. Tomu to nevyjde. To vám garantuju a v sobotu to ukážu, jakože Terminátor se jmenuje. Vy máte hodně podobného, třeba jako Tyson byl vlastně s Jonesem v zápase, myslím, že to byl v neděli. Sledoval jste? Určitě. Už to je zápas, že jsem se nemohl nechat. Že vlastně jako i Tyson stejně jako vymápo jako velkou jako tah na branku, že... Tyson vám dokázal jednu věc. Každý hejter, co k tomu zápasu řekl, by se měl okamžitě nafackovat. Tomu frárovi je 54 let. Podívejte se na vaše rodiče v 54 letech nebo na známý lidi v 54 letech. Co ten frajer předved? Oba dva, jo, já jsem teda fanoušek Tysona, oba dva padesátníci, co předvedli, Tyson vám ukázal, že pokud v životě něco chcete, tak všichni můžete dokázat cokoliv. Po drogových problémech schodil 50 kilo, udělal zápas, nádherný zápas a nedělal to proto, jako dělal ty ostatní šaškárny, filmy a tohle, že byl po bankrotu, že potřeboval peníze. Teď má krásně prosperující ranče a tak dále, udělal to pro charitu, udělal to pro dobrou věc. Dokázal se kousnout, když už má luxus, na standard a všechno. Představte si, že máte peněz, kolik chcete. Do práce už nemusíte a stejně jdete. A ještě se u toho necháte mlátit. Za to těm lidem můžete dát jenom respekt. A pokud nějaký hejter neguje jeho výkon, tak by si měl sám dobrovolně nafackovat. To prostě nejde na to říct nic jiného než pozitivum. Udělal to pro dobrou věc. V 54 se dostal do takové formy, udělal krásný zápas. Nemám víc, co bych tomu dodal. Fantazie. V 54 letech bych si přál, abych tady takovýhle věci mohl dělat. Jo, byl to skvělý zápas, až mi jako přišlo, že to ani nebylo jako skoro na remízu. Remíza to nebyla určitě, tak jsem nebyla na celé čáře. Nebyla to remíza, ale jako nevím, proč to udělal jako remízu. O tom ani potom, ale protože to bylo pro charitu a pro ručinou věc, tak proto se to asi takhle dělá. Vlastně. Rok 2020 byl dost tragický pro sport. Máte nějaké poselství pro ten rok 2021?
Já si myslím, že rok 2020 nebyl tragický jenom pro sport, ale byl tak nějak tragický pro nás pro všechny, a o to víc jediný poselství je se semknout a snažit se to přejít a 2021, aby byl lepší rok pro nás pro všechny, nejenom pro sportovce, protože my jako sportovci samozřejmě můžeme stěžovat, máme na to právo, ale podívejte se na herce, sami hrajete v divadle, které jsou do dneška zavřený a tak dále, lidi, co dělají v restauracích a tak dále a tak dále. Ten rok byl tragický pro všechny a já bych si přál, aby jsme se semkli, aby jsme byli ta nejlepší republika v Evropě, jako jsme byli v první vlně, ne ty nejhorší jako v té druhé vlně. Vím, že to je otravný, že to je úmorný, ale čím více semkneme, tím čím dřív to přejdeme, tím dřív nás zase otevřou a budeme žít normálně, tak jako dřív. A myslím si, že Česká republika, já tady nechci úplně filozofovat, ale jako brát se tím směrem, vzpomínat na války, byli tady náckové, byli tady komunisti a tak dále. Myslím si, že jsme přečkali horší časy, takže zvládneme a i tohle. A neposlouchejte takový ty lidi, co vám říkají, nedodržujte nařízení, nenoste roušky a neseďte doma a tak dále. Představ si, co naše prababičky nebo dědečkové museli dělat. Ty museli lítat v letadlech proti nacistům. To byla ta první linie. A my proto, aby jsme zachránili svět, tak musíme sedět doma a koukat na televizi a bereme to jako nějakou obrovskou oběť. Come on, probereme se trošku, semkněme se tak, jako jsme byli na začátku a dělejme všichni, co můžeme, protože všichni můžeme pomoct. A myslím si, že to prostě není ta největší krize, kterou Česká republika prošla. My Češi se dokážeme krásně semknout. Ukázali jsme to v té první vlně a myslím si, že to zvládneme. Karolse, děkuji vám moc za rozhovor a na závěr bychom vás chtěli poprosit, jestli byste nám neukázala nějaké pro naši slečnu dramaturgyni nějaké triky pro sebeobranu. Takové něco, až zase se otevřou a všichni budou chodit ven. Určitě, jdeme na to. Já vás mám naučit nějakou sebeobranu a já si teda přiznám, že já jsem hrozně staromodní typ. Já nemám rádi se ženský perou. I když ženský někdy v kleci předvádějí lepší výkony, než ty chlapy, ale já si nedokážu představit svoji holčičku nebo své holčičky, že by nebo svoji přítelkyni nebo svoji mámu, že by se prali v kleci. Takže nebudu si protiřečit to, co celý život prostě říkám, že to není pro mě. Já se radši podívám na ženský tenis nebo něco dál. Pokud chcete radu ode mě na sebeobranu, tak samozřejmě takový to kopnutí do koulí, to vám nebudu muset ukazovat, to všechny ženský moc dobře znáte líp, než to se snad ani nedá naučit, jak to ženský znají. To vás naučím já, si postavíme tady na pás. A potom kopu nebo kolení do koulí, tady na tenhle ten pás. Ale, to tak a jedeme, to jsou ty nečekané situace, když ho nakopnete do koulí a tady se pěkně pustíme, tam se nebudete ničeho držet. A ukažte mi, jak rychle ukážete dítka. No puste se! No běžet rychle! On vás chytí! Tak, běžím, utíkám! Tohle to bych chtělo trénovat. Ono nejde jenom kopnout a potom stát. Ono chce co nejrychleji se rozběhnout a neříkat, že se rozbiju. Utíkat, co vám síly budou stačit. OK, tak tohle je Terminátorův kurz sebeobrany.